dnešní věcný dar předávají manažer poledního hokeje žďárského klubu Miloslav Šimon, mluvčí SKLH Martin. Thank you.
Po prvním vítězném zápase vítám u mikrofonu Lukáše Krupku. Ty jsi otevřel a pak uzavřel střelecký účet dnešního zápasu. Jaký to byl vůbec zápas? Co jste vůbec od Klatov čekali? Protože přijeli úplně jiný sestavě než naposled. Přijela úplně jiná sestava, ale věděli jsme, že to nebude nic jednoduchého. O tom jsme se přesvědčili. Důležitý první zápas urvaný. Myslím si, že Pro ně to možná psychicky bude ještě horší, že prohráli takhle v tom prodloužení, než kdyby jsme vyhráli nějakým větším rozdílem, že jsme se tahali až do poslední chvíle. Ty dvě branky, já jsem tam dostal dva parádní pasy a naštěstí jsem to trefil. No. O tom mluvil, o té psychické výhodě, nevýhodě. Tohle je prostě výhra, která se v playoff cení možná víc než jakákoliv jiná. Určitě nám... Nám teď snad to vleje trošku energie do krve, protože jsme ze začátku byli takový možná ustrašený, nervózní, ty puky nám uskakovaly a tohle by mohl být pro nás takový impuls, že prostě to jde a teď pojedeme zítra lehký trénink, regenerace, no a v pondělí to tam pojedeme urvat, že jo. Bylo to i tím, že Klatovi přijeli tím stylem, nemáme co ztratit, prostě hráli úplně v klidu, zatímco vy před domácím publikem možná ta z vás svazovali trošku ruce nebo takhle. No, nevím, jestli přijeli, že nemají co ztratit, já si myslím, že hráli parádně, měli hodně vyloučených nám naštěstí v přesilovkách to tam padalo, ale myslím, že sem nikdo nepřijede, že chce prohrát, oni předvedli parádní výkon a my musíme, pro nás je to ponaučení, že oni nám nedají metr zadarmo.